přátelé, udělal jsem si takový osobní slib. Namířil jsem na nás tři kameru. Na 2 minuty ji nechám zaplou a cokoliv, co řekneme, tak zveřejním na Facebooku. Takže chlapci, snažte se, aby to stálo za to. V první řadě děkujeme všem, kteří nás podporujou. Jsme v tuto chvíli v San Pedro de Atacama. Měli jsme takový trošku smolnější den. Zatímco prvních pár dní bylo Eichhochu hurá, navštívili jsme Cerro Paranal, navštívili jsme dva úžasné človíčky, kteří s náma působili na Slezské univerzitě, na Filozoficko-přírodovědecké fakultě. Dneska jsme měli trošičku smůlu, ale bude to v pohodě. Co si myslíte, jak to půjde dál? To je otázka, no? Jak to půjde dál. Já bych spíš jako se podíval ještě vzad. Řekl bych, že jsem si strašně užil návštěvu Cerro Paranal, když to byla trošku makačka, byla to hoňka, točili jsme o 106, tak to bylo něco naprosto senzačního. Trošku mě mrzí, že jsme se nedostali k tomu obřímu teleskopu, protože tam zrovna probíhala nějaká údržba technická, ale celkově za to... Byli jsme takovýhle kousek od něj, šáhli jsme si na něj. Skoro. Ale nemohli jsme ho vidět. Šáhli jsme si na toho pána, co nás tam provázel, a ten si šáhl na něj, takže skoro. No, přesně tak. Co se týče budoucnosti, tak dneska jsme si konečně sedli a udělali jsme si takový jakože harmonogram nebo nějaké plány, takové první jako vážnější plány. A tím pádem to vypadá, že snad stihneme všechno, co jsme chtěli, i když dneska se nám některé věci úplně nezadařily, ale i tak se těšíme, co přijde, protože každý den prostě se na nás vybalí něco nového, což je super. I proto tady jsme určitě. Tak jo, děkujeme moc za veškerou podporu, kterou nám dáváte. Dneska se chystáme ještě fotit nějaké noční snímečky, krásné oblohy, protože jeden z důvodů, proč jsme tady v Chile, je noční obloha. A hlavně ta zimní noční obloha kolem Novu, když je měsíc v Novu, tak je to samozřejmě výrazně lepší, než když je měsíc v Úplníku. A jelikož máme teďka volnější odpoledne, protože nám nějaké plány nevyšly, tak se chystáme ještě se podívat po nějakých místních krásných přírodních památkách. Držte nám palce. Podroníme si to tady. Jo. Yes. Jděte se. Čau. To se vypne samo? Ne. Mě by zajímalo, jestli strefil ty 2 minuty. Tak to musíme natočit. 3 minuty, 3 sekundy.